Zdravím všechny, vítám vás u svého dalšího videa o plazech. Jak vidíte, dneska opět si dělám kameramana sám, ale příště to zase bude třeba přítelkyně mě natáčet, tak uvidíme. Každopádně, než začneme, bych se vám chtěl všem poděkovat za vaše odběry, za vaši skvělou komunitu a za to, že se vám moje videa líbí. Fakt mě to těší a hodně mě to motivuje v tom, abych natáčel dál. Takže tak. Samozřejmě ještě teda než začneme, bych chtěl poděkovat panu Millerovi, který mi dost pomohl, nebo pomohl, dost mi poradil, co se týče mutací mých výkončíků na prodej a vlastně toho, jak bych je měl určovat a tak. Samozřejmě nebudeme se o tom dneska bavit, protože pořád to nemám úplně zmáklý a co se tý genetiky týče, tak tu chci s váma probírat teprve, až jich budu mít fakt zmáklou, jo. Proto budeme probírat vlastně takový ty základní potřeby k tomu chovu a jak s tím zvířátkem třeba zacházet. Tak. Teď teda k tomu, k čemu se budeme v dnešním videu věnovat. Jak jsem už psal do komentářů minule, nechte toho krysy. Oni jsou hladoví, já musím dát nažrat, já teď nemám co říct jim dát, když rád jim dám červy. Ty jim strašně chutnej, ale to nevadí. Takže dneska se budeme teda věnovat gekončíkům nočním, jak už jsem psal vlastně v komentářích k minulýmu videu, pokud to někdo četl. A nebudu teda zdržovat, jdeme na to. První, než si probereme nějakou teorii, vám teda ukážu krmení mladých a potom se vrhneme na tu teorii a potom si ještě třeba ukážeme nějakou manipulaci s dospělým výkončíkem. Tak, jdeme na to. Tak, tady vidíte, že mám připravený pár červíčků, jo, dneska jsou na meníčku malý moučin červy, teda myslím, že ten potemník africký to je, neumím to říct latinsky ten název. Ale jdeme na to teda. Tady vidíte, že už tady na to čekají, pardon, tady kluci už na to čekají, jo, takže si je nakrmíme. Jinak všichni tady ty gekončíci, co tady teď vidíte, tak jsou v nabídce, jo. Jsou opravdu krásný, ta genetika je trošku možná složitější, budou tam i nějaký hety v tom a tak, ale jsou fakt boží, takže kdyby měl někdo zájem, můžete mi napsat na Instagram a můžeme se domluvit. Ceny nejsou zas tak extrémně vysoký, prostě myslím si, že se to dá úplně utáhnout krásně. A jdeme teda na to. Tak, úplně jednoduše, jak tam mám ten ubrousek, já se nemusím bát, jo, že by sežrali něco jiného než toho červíka. Tady vidíte, jo, opravdu všichni jsou velice aktivní, žerou, mají zájem o to žrádlo, jo, i když tady ten se třeba nestrefil. Tamhle ten jak se čiluje, frér. Máme tady jich máme pár, ty jsou ještě menší, ty ještě nejsou přímo na prodej, ale tamhle vidíte, ten má regenerát, Max No Blizzard. Ale taky už si jde vzít, tam jsou snad jenom dva nebo tři menší kousky, tak nebudeme čekat, až vylezou z ukrytu, ale jídlo tam mají, takže si určitě přijdou dát. Tamhle ten hezky baští, takže tak. Tak jak vidíte, tady mám na rameni svýho chovního samce, on je to takovej klidný kámoš, takže ho můžu vyndat. Samice vyndávat nebudu, protože v sobě mají vejčka, nepotřebuji, aby mi skočili tady na zem, aby se jim, ono se jim většinou nic nejako nestane, ale může se jim něco stát, jsou to přece jenom křehký ještěrky, takže fakt nepotřebuju třeba, aby pustili ocásek nebo tak něco. A samozřejmě nechci nějak ublížit těm vejčkům nebo třeba i té samici, jo? Tak proto tady mám jenom tady toho jednoho samce, abyste to pochopili, že teď po mně neleze třeba 5 gekončíků, jo? A teď se teda vrhneme na takovou tu teorii, na nějaké takové ty bodíky,
a ptákovinky, takový ten základ prostě, který si můžete i v podstatě zjistit sami, ale tady vám to tak nějak shrnu a možná, když si spomenu, tak řeknu i nějaký vlastní zkušenosti a co se týče pak toho krmení a tak. Takže tak. Takže, dáme se do toho. Takže kdy končí noční v latině, to myslím, že obliparis macularius se to čte. Takže obliparis macularius latinsky. A teď se teda vrhneme na ty bodíky, který tady mám, aby jsme šli nějak po pořadě. V první tady máme samozřejmě velikost, to je jedna z prvních věcí, na co se mě lidi ptají, když vlastně si chtějí pořídit nějakou ještěrku, jak to vyroste, jo? Takže nebojte se, gikončík noční není žádná velká ještěrka. V průměru to bývá 25 až 30 cm. V dospělosti samozřejmě máme i nějaký ty gigant formy, ty jsou možná trošku větší, ale nebude to o moc, spíš budou takový mohutnější, jo. Takže tak, takže opravdu takováhle ještěrka i s ocáskem nepotřebuje nějaký extra velký prostor a rozhodně není náročná na to jí mít doma nebo se o ní starat, jo. Jasně. Pak tam mám pohlaví. Pohlaví bych vám rád ukázal, ale jelikož natáčím sám a ta přední kamera to nikdy tak dobře nezaostří, tak vám to tady teď vyskočí na obrázku. Ten obrázek jsem stáhnul z Google, protože je to takový úplně jakoby základ, když si to najdete na internetu, ale lidi se mě na to ptají, tak proč to sem nedat, jo? Takže tak, jo. To je pohlaví. Délka života je to docela dlouhověký zvíře. V přírodě do těch 20 let, v zajetí však klidně 25 až 30 let se dožívají tyhle ty zvířátka, takže opravdu, když než si ho budete pořizovat, tak se nad tím zamyslete, jestli opravdu máte jakoby tu zodpovědnost opravdu vlastně toto zvíře 25 let a teď mluvím hlavně pro k těm, kteří si chtějí pořídit nějakého takového mazlíčka, jo? Abyste pak mu nehledali domov zase za 3 měsíce nebo že se stěhujete. Gikončík fakt není ještěrka, kterou byste museli dávat, protože když se vám narodí dítě nebo když se stěhujete nebo cokoliv prostě. Jo? A to i do jiného státu, protože pokud to je v Evropské unii, tak si ho můžete vzít normálně s sebou. Takže prostě takový ty výmluvy, veškerý, který vidím na internetu, často jsou úplně zbytečný, pokud nemáte nějakou prokázanou alergii na plazy, což snad ani nevím, jestli existuje, podle mě ani neexistuje, to jenom, to prostě nejde, že jo, to jsou zvířata pro alergiky, takže tak, jo. A teď se zase vrhneme na, jasně, ještě jsem tam měl třeba kladení vajec, to je taky taková docela zajímavá věc, o který se dá chvilku mluvit. A je to vlastně v tom, že gekončíci zahrabávají své vajíčka většinou do nějaký zeminy nebo do nějakého písku. V zajetí jim na to děláme kladiště, který já mám třeba vytvořený z bedínky svačinový, kde jsem v dovíka udělal díru, já vám to pak ukážu, nebo já vám to můžu ukázat hned. Já jsem to i ukazoval minule u Agam, ale to je jedno, ukážeme to i tady u gekončíku. Jinak to, jak to tady mám vlhký, tak to vůbec není na škodu, ono vzadu to je třeba suchý, ale abyste si nemysleli, že jim tam jakoby to schválně třeba hodně kropím, já to právě vůbec nekropím, protože jak já to zabírám a tak, jak je v tom ta voda, tak ty vlny, občas jakoby vlnky se vycáknou ven, že jo, a tím se to navlhčí, což je vlastně super, jo. Každopádně tady máme vlastně kladiště klasický, který já jsem vytvořil k gekončíkům. Ty díry tam, tady ty tam být ani nemusí, stačí tam jenom tady ta díra. Fakt úplně vidíte, obyčejný nešikovný imbecil řezal díru prostě do kladiště. Jo, a vevnitř mám vlastně směs. Čekejte, ono to je docela blbě se to otvírá. Vevnitř mám vlastně směs substrátu terarijního s vermikulitem a s pískem, který je navlhčený, tak aby opravdu, ne aby z toho tekla voda, ale opravdu, aby to drželo tvar, když to třeba vezmete do ruky, tak abyste z toho mohli udělat kuličku, ale neměla by z toho ta voda kapat. Pokud z toho ta voda bude kapat, tak vyždímat, jo? Nechceme, aby to tam kapalo. Vidíte, jak ta voda prostě občas vycákne, ale to není žádný problém, to je úplně v pohodě, jako když tam máte nějakou podestýlku, jako jsou tady ty substráty nebo ty štěpky u těch krajic, tak jim tam akorát dodáte tu potřebnou vlhkost. Některé zvířata, jako třeba agamy, potřebují hodně nízkou vlhkost, ale tady u těch zvířat je to kolem těch 50, 60, 65 stupňů, u těch gekončíků možná trošku méně. Ale tam si nejsem jistý, takže vám to nebudu říkat, protože bych kecal, ale v tom, čem je mám, tak se gikončíkům daří skvěle, jsou šťastní, dobře žerou, nemám žádný problém prostě momentálně s žádným gikončíkem, jo, všichni jsou naprosto úžasní, takže tak. Rozmnožování. Samec většinou, abyste poznali, jak to vypadá, když to uvidíte, ono to moc jako často neuvidíte. Každopádně samec většinou jakoby se zakousne samici sem,
a trošku jakoby, je to docela drsný to páření a vlastně jakoby tou svojí kloakou on se jakoby zacvakne do té svojí, do té její a vlastně strčí dovnitř ten hemipenis a ten mu jakoby oteče. Stejně jako třeba u krajit královských, nebo aspoň si myslím, že to tak pravděpodobně to bude tak nějak jakoby u všech plazů podobný. Jo? A ten proces nesmíte nikdy vyrušit. Jo, a to ani ukrajte, protože jakmile to vyrušíte, tak ta samice se může leknout, třeba, dejme teď trošku odbočím k těm krajtám, samice se může leknout a vlastně bude se chtít odtrhnout od toho samce. A ten samec má oteklej ten hemipenis, takže to nejde a ona mu tím může dost ublížit i smrtelně klidně. Takže pokud vidíte, že jsou hadi v zámku, jo, otevřete to třeba ten drag systém nebo tu bednu nebo to terárko, opatrně zase zasuňte, vůbec si jich nevšímejte, nešahat na ně v žádném případě, ani s nima nemanipulovat vůbec nikdy, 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 jo? Tak, a teď zpátky těch kočíkům. Jasně. A teď už jsme teda u takových těch věcí, které fakt vás budou zajímat, a to je právě chov zajetí. Začneme teda tím, kde gekončíka pořídit. Gekončíka byste měli pořídit od opravdu nějakého chovatele legitimního, který se umí prostě nějakým způsobem prokázat, nebo ho můžete klidně i navštívit v jeho zařízení a může vám ukázat gekončíka a opravdu je schopný vám říct genetiku. Jo, protože právě díky panu Millerovi nebudu jmenovat celý jméno, nebo co přesně to je za člověka, protože pan Miller mi nedal svolení k tomu, proto jenom řeknu příjmení Milleru je miliarda, že jo? Každopádně tak. A ten mi vlastně řekl, že když tam není určená genetika, tak by se to nemělo nabízet ani jakoby podle odhadu. Takže vždycky si tu genetiku nechte učit od toho chovatele a podle toho se řiďte, jo? Potom. Prostě nelze vzít gekončíka a říct třeba, že to je jenom Max No Blizzard, když to může být Max No Blizzard Head, třeba Diablo Banco, jo? Takže tak. A ty gekončíci samozřejmě mají spoustu barevných forem amputací a pohybují se fakt od tisícovky nebo od pětistovky třeba do až desítek tisíc za ještěrku, jo? Fakt záleží, kterou si budete chtít pořídit, ale myslím si, že když budete chtít jenom mazlíčka nebo něco takového, tak myslím, že do těch 10 000 asi jako víc jak za ještěrku asi by nikdo investovat nechtěl, pokud by chtěl mít jednu třeba, jo? Takže tak, ne, jo, u toho krmení zajetí. Takže mláďata vlastně po tom, co vlastně při rozkrmování začínáme vlastně krmit mikrocrčkama s tím, že po nějaký době můžete začít dávat ty malý mouční červy. Samozřejmě taky ještě jakoby mladým, hodně mladým doporučuji zkoušet dávat úplně malinký dubíský šváby a fakt malinký miminka madagaskarských styčících švábů, který moc chutnají. Nemají tvrdou tu skořápku, takže nehrozí žádný ucpání, jsou fakt měkký, jo, a jsou výživnější než třeba malí cvrtci, jo. Potom samozřejmě, když už budou trošku větší, třeba takový, tak už doporučuji, jo, teď jsem to zvětšil, tak dejme třeba takový do těch 10 cm, tak pak už bych doporučil klidně začít dávat ty malý mouční červíky, ty africký, ty potemníky africký, jo, na těch oni velice dobře prospívají, prosperujou a i takový Brian Barček doporučuje dávat gekončíkům tady ty malý mouční červíky, nemá s tím problémy, gekončíci prosperujou, jsou zdraví, krásně rostou. A dospělý gekončík by takových malých moučných červů měl sežrat během týdne něco kolem 30. Jo, takže nemusíte překrmovat opravdu pak v dospělosti ty gekončíky. V mládí je vždycky, mladý gekončíky, co rostou opravdu třeba, dejme tomu do toho, do těch 8 měsíců, do toho roka, opravdu krmím klidně každý den nebo obden a prostě jim tam naházím, vůbec to nepočítám, jo, ať se nažerou, ale nekrmím je třeba dvakrát, třikrát denně, jako někdo dělá třeba u Agam, já taky krmím každý den, ale třeba jenom jednou, protože si myslím, že zase dvakrát, třikrát denně, i když v přírodě ten ještě opravdu se taky snaží vyrůst co nejrychlejš, tak takový množství, aby se třikrát denně totálně k prasknutí nacpal, opravdu si myslím, že nenachytá má Agamka, to spíš něco se žere jí po cestě za takovouhle výpravou žranice, jo, takže tak, ale to jednodenní krmení opravdu jakoby, aby se pořádně nažrali ty malý plazy, tak to si myslím, že je důležitý, protože opravdu, i když si to vezmete z logického hlediska, tak ten plaz se snaží být co největší, aby
pro něj bylo méně a méně hrozeb v okolí, i když takovýhle vykončíka taky skoro všechno sežere, tak zase takovýhle vykončíka sežere i třeba nějaký brouk, který ho by pak ten vykončík v dospělosti třeba dokázal sežrat. Jenom tak pro představu, abyste si nějak jakoby představili, proč je jakoby důležitý je krmit každý den nebo aspoň v obden, pokud jsou malí. Když už budou dospělí, tak můžete krmit třeba jednou za 3, za 4 dny, jo. Ale držte si tam to množství týdenní, aspoň těch 24 až 30 červíků. A tohle ta informace je od Briana Barčeka, člověka, co opravdu, já ho uznávám, toho člověka, někdo třeba nemá rád, ale já ho opravdu uznávám a myslím si, že to je fakt frér, co má rád svoje zvířata, co se o ně dobře stará a to, že ho to živí a je díky tomu bohatý, to je jenom dobře. Já mu to přeju. Jo, proč ne, když to ten člověk dělá fakt rád a má rád ty zvířata, takže tak. Tak, kde jsme dál? Jasně. Podestýlka. Velice, velice, velice ošemetná věc, co se podestýlky týče. Jo, protože někdo dává písek, někdo dává terénní rašelinu, já nejsem spokojený ani s jedním, někdo dává kočkolit. Ten se mě osobně taky moc zamlouvá, protože ho zase musíte. Začne smrdět, dělají se tam hrudky, jo, akorát když máte takhle ten rak systém, ten výkončík to taky pojídá. Nejhorší je za mě opravdu písek. Jo, můžete mít nějaký terarijní speciální s vápníkem nějaký ty vitasandy nebo tak, tak to je asi jediný písek, který bych doporučil. A i tak je krmte potom z pinzety, nebo ať mají speciální misku na krmení, jo, aby nepojídali ten písek. Protože když jsme u toho, tak jsem si právě přivezl běkončíka, já ji ukážu. Je fakt hezká, neřeknu vám mutaci, protože... Ne, to není ona. Neřeknu vám mutaci, protože právě ve zvedem, jak jsme jí neřekli, ale vypadá to něco jako, já nevím, v tom stylu jako tangerín, prostě oranžová ještěrka, možná něco, možná to bude nějaký elektrik nebo tak něco, jelikož, jak mi bylo řečeno, ty mají hnědý ty, jo, potřebuji, ty mají hnědý vlastně na ocásku ty tečky, nebo sunglow by to mohl být, klidně, jo, ale opravdu ta do chovu nepůjde, možná ji pak nabídnu a je to teda kluk, ale takže kdyby měl někdo zájem, tak docela za levný peníze budu možná časem nabízet tady toho fréra, ale ne momentálně, teď ještě si ho nechám a trošku si to chci promyslet a chci ho dát dokupy, protože abych se dostal k tomu, co se stalo. Tohle z toho vykončíka, já jsem chtěl říct vykončíci, protože jsem si myslel, že to je samice předtím, ale tohle z toho vykončíka jsme vlastně s přítelkyní koupili v Superzoo. Nic proti celkovému Superzoo, já tam docela rád i chodím, jakoby co se týče nakupování třeba žárovek a tak, ale celkově, co se týče tu teroristiku v té Superzoo, úplně jakoby trošku odsuzuju, protože třeba příklad, teď jsem byl v největším Superzoo, jestli v Čechách nebo v Praze, na Zličíně. V terárku, nevím, 100x, 50x, 50 byla malinkatá agamka, která tam měla asi tak 200 000 hoven po dalších agamách. S tím, že tam prostě personál o 10 lidech nebyl schopný tam někoho poslat a vyčistit ty hovna, jo. Potom tam prostě měli ty terárka sice hezky vybavený, ale ty zvířata byly takový, jo, ten, myslím, že ten leguánek obojkový, který ho tam měli jako na ukázku, žádná sláva, prostě to zvíře mi nepřipadalo, jakože je úplně nějak happy, že je nějak takový, že by prosperoval, spíš mi přišlo takový dost jako nešťastný, i když mělo krásný velký teráko, ale to je jedno. Já to fakt nechci jakoby hrotit tím, že prostě se tam o ně špatně starají, spíš si myslím, že tomu nerozumí úplně pořádně, jo, ale zase pokud scháníte světla nějaký, tak myslím si, že tam seženete úplně všechno, co se týče toho Zličína. A teď k němu, k tomu vykončíkovi. Přivezli jsme ho a samozřejmě byl chovaný na písku. Jen tak mimochodem první 3 nebo 4 bobky nebyly jako bobky, ale byl to písek. Normálně jste do toho prostě hrábili, já jsem to zkoušel pinzetu a to byl prostě písek, jo. A přesně to je ucpe, jo, prostě to tam tak v nich zůstává a ty vykončíci prostě se vám ucpou a chcípnou. Jo, není to dobrý, prostě ten písek, lidi, jestli ho tam máte, nějaký takovejhle a nekrmíte z pinzety, házíte tam tomu vykončíkovi tu potravu, bejt vám, abych ten písek vyměnil, můžete na to doplatit. A to samý se říká lignocely a takový ty klasický, ono jich je hodně druhů, jo, to taky vlastně ucpává. Ale pokud krmíte z pinzety nebo v misce, můžete ji mít opět, ale jinak za mě asi nejlepší ubrousek, anebo nějaký ty větší teradivní štěpky, které opravdu se vykončíkovi ani nevejdou do tlamy, aby je mohl žrát, jo, takže tak.
A to by bylo teda k tomu krmení, ne, to by bylo podestýlka. No, ještě teda řeknu, že jak vidíte, já to mám velice basic udělaný. Mají tam hlavně ukryty místo na to, kde se můžou vyhřát, což je vzadu, to je vytápím na 36 stupňů, jinak doporučená teplota je 33, ale ty moji gechončíci na těch 36 stupních prosperují a není jim teplo, nedrží se vepřed, drží se naopak vzadu na tom teple. Jo? Takže za mě doporučuji 36 stupňů. Velmi basic, jo, fakt jenom ubrousky, protože to třeba každý druhý den čistím, oni na to kakaj, že dáváte to tam čerstvý a jelikož to chcete mít fakt sanitární a musíte po každý to třeba dezinfikovat nějakou dezinfekcí terénní, tak je dobrý to mít opravdu takhle udělaný. Ale to neznamená, že jim tam nechci časem přidat třeba i nějaký ještě rostlinky umělý nebo něco, protože, jak teď sám říkal Brian Barček, tak možná se spletl ve svým dlouholetým názoru, ale to budeme probírat příště. Jo, tomu se dostaneme zase příště, protože by to video jinak bylo zase extrémně dlouhý. Tak, takže to bylo v té podestínce a teplotám a ještě teď se dostaneme k tomu, jak vlastně topit takovým končíkovi, jo, protože na to se mě taky dost lidí ptá. Ptají se mě, mám koupit světla, mám koupit infračernou žárovku, nebo mám koupit topnou folii a jakou topnou folii bys mi doporučil a já nevím prostě co všechno, jo. Takže vám teď ukážu věci základní, které budete potřebovat k tomu, abyste tomu děkončíkovi mohli zatopit bez třeba bez světel, jo. Jdeme na to. Možná, že vám to ukážu takhle jako jenom takhle, protože vidíte to tady, tak tohle to je termostat RT32. Velice basic termostat, který má takový čidla a ty čidla vlastně, když se podíváte, počkejte, tamhle vzadu mi to čidlo vlastně hlídá přímo tu topnou desku. Nemám ho v tom boxe, jo. Takže také tam bude jako o stupeň méně v té bedně, nebo jakoby, než aby se mi ty zvířata samozřejmě spálily. Jo. A vlastně tady to čidlo, který vede z toho termostatu, to si strčíte do terárka někam. Dejme tomu, že tady to je vlastně to, ten bod, kde chcete mít to teplo, tak to čidlo strčíte někam sem nad tu, nebo do té podestýlky, jo. A vlastně tady pod to místo, potom sem vystrčíte tu topnou folii, která vypadá takhle. Nevypadá, protože ji nemám tady, mám tady jednu. Tak jo, a sem teda, pokud když to budete tady mít to čidlo, sem pod ten box nebo pod to terárium, ne dovnitř, strčíte topnou folii, vypadá to nějak takhle. Normálně z toho kouká kabel, můžete koupit takovouhle předraženou terarijní nebo si koupit na metráž prostě někde, jako jsou topné folie do podlah, tu si napájet a vlastně tu zástrčku z té folie strčíte do toho termostatu. Ne do zásuvky, ale do toho termostatu, protože v tom termostatu je zásuvka taky, jo. To tam strčíte a pak ten termostat vezmete a z toho taky vede kabel a ten strčíte do zásuvky. No a máte, na tom termostatu si nastavíte 36 stupňů nebo 35 a je to v klidu. Prostě máte to vyřešený, jo. Takže to je jeden způsob, jak topit. Další způsob je, že můžete mít topný kabel, který já tady nemám. To je v podstatě něco stejného jako topná folie. Stejně budete potřebovat ten termostat, který jsem ukazoval, akorát topný kabel můžete dát přímo do terária. Stejně tak jako topný kámen. Ke všemu bych doporučoval ten termostat, jo, aby vám to zbytečně moc nehřálo, aby vám to neběželo furt a je to i docela úsporný díky tomu. A pro ty končíky to náramně stačí a vyhovuje jim to. Jo? Jelikož nepotřebují žádný speciální světla. Takže buď topný kabel nebo topný kámen a pokud teda budeme chtít něčím svítit, tak vždycky svítíme jen přes den, pokud nemáme na mysli přímo takovou tu černou noční žárovku, která nevydává skoro žádný teplo a je to spíš jenom pro vaše oko, aby se vám ten gekončík tam, aby tam byl trošku vidět večer v tom terárku. Jo? Když on vlastně je tma, máte tmu, máte ho někde ve tmě, třeba v pokoji, zrovna svítíte televizí, tak si tam rozsvítíte tu lampičku a můžete ho pozorovat, jak on loví, jak on tam leze po tom teráku. Přes den jedinou žárovkou, kterou bych doporučoval svítit, jsou infrared, heat, všechny infračerné zářiče nebo keramický zářiče, což není žárovka, ale taky je to možná, že jsem si na to vzpomněl, jo. Nebo nějakou teda taky světelnou výhřevnou, ale opravdu tím svítíme jen přes den, jelikož gekončík nevyleze na úplný světlo, jo, což neznamená, že tam má mít furt tmu ten gekončík.
I když je to noční tvor, tak potřebujete střídat denní a noční cyklus, který ten geckončík pozná, takže já tady mám třeba rozsvíceno přes den normální žárovku a kdybyste ho měli někde doma, tak za oknem je normálně světlo, že jo, nebo tak, tak ten geckončík to pozná, toho se nemusíte bát. Ale teď mi zase unikla nit, no to je jedno. Jo, no, takže tak, a teda pokud budete chtít tu žárovku, tak doporučuji ten infrared, nebo nějakou takovou, která bude svítit normálně jako žlutě, ale chtěl jsem vlastně říct, že on pod toto nevleze, tak to dejte tak, aby pod tím měl úkryt, který bude vyhřívat, ta žárovka bude vyhřívat ten úkryt, tam on se může ořát a když mu bude teplo, tak mu dejte nějaký úkryt i na chladnou stranu, jo? Aby se mohl jít zase schladit, aby měl ty možnosti, aby se vám tam zase nepřepejkal, nebo něco takového. A jako poslední se dostáváme dneska k zimování, už jsme na 22 minutách, plus ještě tam mám nějaký videa předtím, takže to bude tak 30 minut zase. A zimování, já osobně jsem nezimoval ještě, ani si myslím, že to nebudu, není potřeba, někdo zimuje, někdo nezimuje, ale určitě to teda jakoby zkusíme, aby jsem vám dal nějaký insight z toho a ty končíci můžou až 3 měsíce zimovat s tím, že vlastně zimujeme při pokojové teplotě. Prostě jim nebudete topit, jo. Nebudete topit, přikrajete, necháte v úkrytu, necháte jim tam jenom čerstvou vodu, ale samozřejmě nekrmíme, aspoň týden, dva bych předtím přestal krmit a zimujeme jenom dospělý geckončíky, dobře živený, který mají opravdu silnou tukovou zásobu v tom procese, jo? A fakt si dejte pozor, aby neměl nic v žaludku, opravdu ten týden, 10 dní ho klidně nekrmte, ať se pořádně vyprázdní ten geckončík a pak začínáme postupně zimovat, snižujeme teploty třeba každý den o 2 stupně, až nebo snižujeme vlastně dobu toho výřevu každý den o 2, třeba hodiny, až se dostaneme vlastně na těch 22 stupňů tý pokojový teploty a v tom je vlastně necháváme ty 2 až 3 měsíce, ale nesmí žrát a nesmí na ně táhnout. No lidičky, no a to by bylo tak nějak všechno, co se týče jakoby těch základních faktů, té teorie o těch geckončících, tady vidíte fráju, že mi tady leze po rameni, jinak tady to je Max Snow Blizzard, čistý, vidíte ty krásný černý oči, kterým se neříká Black Eyes, ale nějak jinak, bohužel jsem na to zapomněl, takže se to do příště pořádně vrhu do hlavy, abych vám přesně viděl, jak se říká teď těm černým nebo černým očím, jo? Takže tak, ještě teda si ukážeme tu manipulaci s tím ještěrem. Vidíte, že když já to ještěra budu chtít jakkoliv chytat, tak začne šílet. To ty geckončíci prostě dělají. Ale jakmile mu dáte tu ruku takhle, jo, a opravdu ho nebudete nějak svírat, tak ta ještěrka se po chvíli uklidní. Můžete si ji takhle nechat líst prostě po sobě. A vidíte, že je úplně v chillu, v klidu. Teď mi tam byl celou dobu za hlavou a vyhřejval se mi tam. A teď si tam vlez zase a zase se vyhřejvá. Takže tak lidi. Takže to byl váš ještěří generál Kogar a mějte se příště zase v dalším videu. Aby mě někdo nenapadl, ještě že mu tady nesvítím, já mu tam svítím, jo, ale já mám 50 a i ta 50 mi přijde, že ono jak to topí ze spoda, je to pak strašně hodně a má tam přes 50 stupňů, takže mu tam musíme dát 25, takže vždycky svítím chvíli, pak to vypnu, pak to zase rozsvítím, aby se mi tam neupek. Jo, takže tak. Takže mějte se krásně lidi, moc vám děkuju, jste úžasný a zase příště u dalšího videa, kde budeme probírat. Pak ikony řasnaté.